Nejrůznější sportovní aktivity nabídla dětem i dospělým akce, která se konala v závěru června v areálu zdejší Rychty. Do našeho města ji přivezli pořadatelé letní Sportmánie Plzeň 2017, která proběhne ve druhé polovině srpna v krajské metropoli. Takže jsme přijeli do Tachova nalákat veřejnost do Plzně a předvést takovou malou ukázku toho, co se v Plzni bude v létě dít. V rámci akce byla k dispozici celá řada stanovišť. Největší atrakcí, a to nejen rozměry, byla určitě mobilní lezecká stěna, která byla v obležení zájemců v podstatě po celý den. Potom je tady vlastně Predator Junior, což je dětský závod takový zdatnosti, kde děti zdolávají různé překážky o délce zhruba 80 metrů, takže tohle bych taky zařadil mezi ty atraktivní netradiční disciplíny. A pak tady samozřejmě jsou sportovní odvětví ve spolupráci s místníma klubama, jako je hokej, střela na branku, jako je atletika, tancování, lukostřelba a podobně. Hokejový klub Tachov nabídl kromě zmíněné střelby na branku například také ukázky toho, co všechno zahrnuje výstroj hokejistů. Účast na akci takového rozsahu je samozřejmě výbornou prezentací. Právě proto jsme ani neváhali, když jsme dostali možnost se zúčastnit této akce. Myslím si, že pro širší veřejnost máme možnost se tady ukázat. Ty děcka je vidět, že o tom mají zájem, že si to rádi vyzkouší, držet tu hokejku, vyzkoušet si vystřelit na branku, kde je i ten imaginární brankář, co znamená trefit ten gól, takže myslím si, že to je zajímavá akce i pro ty děti. S obdobným programem, jako byl v Tachově, navštívili organizátoři letní Sportmánie celkem 4 města v kraji. Tachov je jediné město, které nám dalo k dispozici tenhle krásný sportovní areál. Za to děkuji představitelům města. V ostatních městech jsme na náměstí, tam to má zase trošku jinou atmosféru, také to má něco do sebe. Ale tady je to super, protože jsme skutečně v tom sportovním prostředí. Jsme velmi rádi, že nás magistrát odbor sportu města Plzně oslovil s uspořádáním Sportmánie tady v Tachově. Přivezli spoustu zajímavých adrenalinových atrakcí. My jsme sem přivedli školy a mateřské školy a všichni se ohromně baví. Vyšlo nám i počasí, takže jsme strašně rádi, že ta akce se koná v našem sportovním areálu. Jak už zaznělo, hlavním smyslem všeho dění bylo pozvat veřejnost na letní Sportmánii Plzeň 2017. Tato velká událost bude probíhat od 18. do 27. srpna. Každý den bude otevřeno, tuším, od rána od 9 hodin, zase až do večera. A bude se to odehrávat v Plzni za obchodním centrem Plaza. Z chystaných aktivit zmiňme alespoň vodní svět, fitpark, sporty na kolech a mnoho dalšího. V rámci Sportmánie se uskuteční například také besedy se známými sportovci či přednášky. Hlavní myšlenkou je motivovat jednak děti prioritně, ale i dospělí k aktivnímu a zdravému životnímu stylu a vlastně řeknu motivovat děti i k tomu zkusit si ty sporty a popřípadě se třeba i pak zapojit do nějakého sportovního oddílu.